Procházková porazila dnes Rusku 6-2, 6-2, jak hodnotí tento zápas? Tak my spolu hrajeme hodně sparinky, takže jsem byla připravená, co bude hrát, a dělala asi víc chyb, jenom bylo to vyrovnaný. Takže se znáte, viděla jste, jak na ní, v čem jste ji utavila? Myslím, že měla trošku horší forehand, tak jsem se jí to snažila hrát toho forehandu. Ten zápas byl z vaší strany těžký, přeci jenom jste ho ukončila poměrně rychle. No, já nevím. Jste mladá holka, to znamená, hrajete jak z juniorky, tak tady poprvé za ženy. Čemu se budete více věnovat, stále juniorkám, nebo už to budou více ženy? Tenhle rok už chci začít jezdit víc ženy, hodně ty desítky v Praze chci obět a tak. Co nějaké zahraniční turné, kde to máte oblíbené třeba? Moc jsem nejezdila až tak do zahraničí, ale spíš okolo České republiky jsem jezdila. Takže ten zdejší turnaj, byť je to kvalifikace zatím, tak berete jako nejvíc, co, kde letos hrajete? Jo, určitě. A jaké jsou nyní ambice? Hrát vyrovnaně další kolo, nějaký dobrý výsledek. Tak držíme v válce. Děkuji. Taky dík.